No a tak co teď děláte? Snažíme se cokoliv. Tak děláte nebo učíte lítat na malých letadlech? V mém případě učím lítat ve dvouleteckých školách na malých letadlech. Jo. No a k tomu ještě tady ze Standou vymýšlíme nějaký další projekty, něco, co by tady mohlo vzniknout v České republice. Aha. Co třeba si myslíme, že tady chybí. Když nám to letadlo vzali ty křídla, tak se zkusíme někde najít. No. To je z Cirrusu v Příbrami, to je ta druhá letecká škola, kde jsem začal o něco později. Já jsem se vrátil v březnu. Aha. Z Koreje, byl jsem v karanténě 14 dní, protože Korea už v té době byla nebezpečná země. Jo, jo, jo. Jsem překládal pro tu jinou leteckou školu a pak jsem v létě začal lítat tady u té druhé letecké školy. No a takže to jsou lidi, co si chtějí udělat pilotní průkaz na letadlo, tak vy jim děláte instruktora. Přesně tak. A vy taky to děláte? Ne, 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 já zatím spíš tak jako přežívám nějak na zemi, ale já jsem skončil, shodou okolností jsem měl poslední linku svého života do Prahy, jo. Což tím velkým letadlem jako nebyl úplně tak obvyklý. A pak a jsem s čím byste lítal? Airbus větší, jo, to 330. No, no. Takže já jsem se vrátil 5. do Prahy, pak jsem 6. nastupoval na dovolenou a pak už nebylo kam se vrátit, takže já jsem tak jako volně přešel k tomu, že kamarád mi nabít, abych se zaučil a pomáhal jsem mu prodávat nemovitosti, no a vedle toho pracuji pro některé firmy v podstatě, dalo by se říct, asi spíš tak jako konzultant, protože jim se líbí to, jak v lítání jsou hezky zpracovaný takový ty modely rozhodování, když opravdu o něco jde. To tam je pravda, no. Tak to docela některý lidi jako inspiruje a je to určitá možnost, jak to jako předat někam dál. No, takže. Já to sledoval jednou, teda v letadle. To mě zaujalo, jak se to čte z toho listu a ten checklisty, jeden to čte, no, a ten druhý to opakuje, že jo. Když ty checklisty, to není to nejtěžší, ono právě nejhorší je, že když člověk dodělá ty checklisty a ty úkony, že jo, který vám to letadlo třeba i říká, tak pak vlastně přijde ta chvíle, kdy najednou z toho strojového musíte přejít do kreativního a to už jako bývá potom problém, jo. A tam se taky nejvíc chybuje a bohužel, tak to víme všichni od lítání, že nejporuchovější součástka v letadle je člověk, že? Ano, ano. No, to bohužel také. Já si teda vždycky pilota hodně dobře prohlídnu, když jdu. No. Když se podívám a ještě si říkám hlavně, aby neměl depresi nebo něco, potom Němci, co s tím letěl do té skály. No, ty doby oni se nás vždycky ptají, když chodíme na lékařské prohlídky, zda netrpíme nějakou depresí. No já bych oni dostal až v letadle možná, to mě pak už jako... Ale vždycky se tak koukám, jak vypadá, taky jsem letěl s pilotkou do Anglie nebo kam, letěla výborně. Já obdivoval, že jsme vůbec vlítli, pak jsem si uvědomil, že to je moje staré myšlení. Ale vždycky se podívám, jak vypadá ten pilot, i když ono to není tak směratný. Ale o těch chybách, tak já to ohromně obdivuju. Letadlo vůbec. Já sice všechno vím, jak to funguje, ale vlastně tomu stejně pořád nejsem schopný uvěřit. A zdá se mi to něčím jako úžasný. Nebo mně to tak přijde, že tam v tom prostoru, to je takový prostor, kde jste jenom vy. Nikdo jiný. Nic si z toho nedělejte, že tomu nerozumíte úplně. Ne. Já si vzpomínám, když jsem dělal jeden z prvních výcviků u Emirates, tak jsem tam měl takového hodně senioritního pána, s kterým jsme odletěli výcvikový let, všechno probíhalo v pořádku a o tom přistání zpátky v Dubaji mi říká Dave, jsi na dobrý cestě, ale nemysli si, ani po 20 letech tomu všemu nebudeš rozumět. Jo. No já vzpomeneš určitě, Davide, když jsme spolu začínali teda u dopravního lítání, tak když jsme přišli co by druhý piloti s takovým tím už jako předpenzijním kapitánem a teď to letadlo přišlo třeba z údržby, tak jak ty kapitáni tak jako s obavou takhle hleděli nahoru na ty panel a říkal, tady je něco jinak, ale nevěděl úplně přesně, co jestli ty, jestli ty spínače jsou tak, jak byly předtím, než to šlo do té údržby, anebo ne, no ale jako... Já jsem letěl z Košic a oni neměli místo, tak řekli, jestli bych mohl jít do kokpitu, že nemají místo, protože mě nějak zašantročili. Já o to celkem nestojím být v kokpitu. A taky jsem věděl proč, já jsem si tam sedl a tam svítilo fault, jako chyba u jednoho. A těch může být spousta. Ne, a teď mě bylo hrozně blbý jim říct, svítí vám tam chyba. A víte, v čem je ten problém, že vy z toho sedadla, kde vy jste seděl, vy máte jako lepší pohled do toho kokpitu. No. To je hrozně nebezpečný sedadlo, tam právě sedí vždycky instruktoři a examinátoři. Ti, co nás přeskušují a to, co ten pilot v té sedačce nevidí, protože sedí blíž. No máte pravdu, tohle bylo... Z toho vzadu je vidět všechno. Tohle bylo takový prostřední světýlko a oni každej, a letěli jsme z Košic. Ale pak jsem neodolal, protože jsem si říkal, neumřu kvůli tomu, že se stydím jim to říct.
Tak jsem řekl, tam vám něco svítí jakým vysokým hlasem. A on udělal takový, no jo, Jardo, zase, ale... S tím začal takhle něco to. No tak dobrý, ono to zhaslo. My jsme odjeli pár metrů po letiště, ještě jsme, a už se to zase rozsvítilo. On řekl, zase, já se z toho podělám, člověče. A teď s tím kvedlal. No a pak jsme vzlítli a tam začalo blikat. Attention, pozor. On říká, prosím vás, tohle si nic nedělejte. To je, a teď mi vysvětloval kvůli rychlosti, že kdyby jsme jí překonali, že by se utrhlo něco, ale že to nehrozí, že to blbne od rána. A vysvětloval mě, že jsme úplně v pohodě. A hned potom, co přestalo blikat attention, tak se rozsvítilo to fold. A měli jsme mezi přistání v Bratislavě, což jsem považoval, že jsem se po druhý narodil. A z Bratislavy jsme letěli do Prahy a on volal z toho letadla do Prahy, ať se na to podívají, že už tam máme to rozesraný celý to letadlo. A on mu na to řekl, víte, co mu řekl? No to jdi do háje v pátek odpoledne. Kvůli takový prkotině. No tak to už dneska v podstatě už to letadlo vysílá jako vlastně permanentně o svém technickém stavu nějaký report, takže běžně se vám stane, že ani třeba nespozorujete, že tam něco v útrobách se stalo a najednou vám zavolají, ale jste někde třeba v půlce Atlantiku a volá vám z technického velínu mechanika, ten říká, hele, vidím, že tam máš tenhle problém na letadle, jako řešíte to, nebo co s tím budete? Je to, Ježiš, mě kdyby se ptal, řešíte to, já bych řekl, no teď jsme se to dozvěděli a já si beru padák, hele. Ne, tak spíš je to jako lepší v klidu si rozmyslet, promyslet si, co se tam vlastně děje a navíc tyhle ty velké letadla, který tam se předpokládá, že poletí dlouho nad neobydleným nepřátelským územím. Prostě. Takže oni mají jako hodně jištěný ty systémy, tak aby i poměrně závažná závada ještě umožňovala, abyste jako letěl dál, aby to nebylo. Já vím, to si říkám, třeba nad Atlantikem jsem vždycky nervóznější, protože představa, že budu několik hodin plavat, mě znervózňuje. Co minuta letu, to den plavání, že jo? No, asi ta. Studená voda. Studená voda, takže vždycky si říkám, teď zrovna by nebylo kde přistát. A pak jsem třeba letěl nad skalistýma horama, taky jsem si říkal, to bych si vyrazil zde, kdyby jsme teď spadli. To je tvrdý jak beton. Ale to si právě říkám, že ta část je... Třeba to letadlo nad tím Atlantikem, no tak tam je to jako, že to doletět musí někam. Má to svý pravidlo, docela teda striktní. Není to jako, není to box, ve kterém si člověk může lítat, jak chce. Takže má to nějaký pravidla. Občas teda jsou v tom lidi trošku zmatený, ale jako nejde si letět jenom tak jako nejkratší cestou. No to já bych. Když člověk řekne, tak tady je Londýn, tamhle je New York. Tak to tam vezmu. No. A oni jsou taky, já jsem se na to ptal, když jsem byl na tom trenažeru, tak jsem se ptal tam toho nějakého pana instruktora, jestli se dá říct, že některý národy nebo lidi jsou na to talentovanější, tak jako statisticky vždycky někdo. A některý mě, on říkal, že jo, a mluvil dobře i o nás teda, že jsme na to jako nadaný. Rusové říkal, že jsou v tom dobrý. A právě říkal, že slabší bývají někdy ty asijský národy, že ty se to učí trošku hůř, nebo že právě to rozhodování takových věcí, že s tím mají někdy trošku problém. Větší než... No to máte jako jízdu autem. Já jsem se svezl v autě, nebo kamarád mě poslal něco koupit v Pekingu, když jsem byl. No. A od té doby jsem se s ním skoro nebavil, poněvadž jsem měl pocit, že ta cesta tím taxíkem tam a zpátky, že mi to udělal schválně, že se mě chtěl zbavit. Jo. Bylo to tak hrozný. Že to bylo docela jako dramatický, ta cesta. Jo. Tak to je možná ta odpověď na tu... Takže některé národy jsou na to nadanější, jako statisticky ve většině. Já si myslím, že to hodně jako spočívá taky s tou jako nějakou emocí, nebo jak některé národy možná je líp vidět třeba v opeře nebo na fotbal. Ano, ano. No. A že tam jim to jako jde víc, ale asi těžko zobecňovat. Jako, No ale tak je pravda, že u nás... Jsou národy, které jsou jako víc techničtější. Techničtější. Někdo z mých kolegů hezky říkal, že jako má radši ty národy, kde se v zimě musí topit. To znamená, že se jako v létě musí myslet, co se bude dělat na zimu, čili aspoň ten technický, když to tam jako je, že třeba půjdu naštípat to dříví, abych ho v zimě měl. Jo. A to třeba některý ty jižní, takový ty emočnější národy jako úplně nemají. A
ale jako člověk s tím musí pracovat, protože letíte ve dvou a u takhle velkých společností, kde jsou tisíce pilotů, tak v podstatě nikdy nevíte, s kým poletíte příští linku, vždycky je to někdo jiný. Takže To my jsme takový letadlo na zemi, že jo? Ale tak to má svou logiku. A druhá věc je, tak je pravda, to pochopení pro tu práci asi lepší než u někoho. To střídání nejenom těch ročních období, jak říkal Standa, což vlastně přispívá k tomu jako pochopení, že člověk musí plánovat dopředu, což u toho lítání se strašně hodí, jako přemýšlet o tom, co nastane. Jo. Ale hlavně střídání toho lítání, ty denní, noční doby, ne každý úplně pochopí, že když je třeba sobota nebo poledne, že člověk spí. Prosím vás, a to mě řekněte, co s tím, to já třeba mám. Zjistil jsem, že to mám horší, když se vrátím, než když někam letím, ty jetlagy, ty pásmový nemoce. Co je nejlepší recept na to, jak se z toho co nejrychleji dostat? Já pak spím celý dny a celý noci jsem vzhůru. A já myslím, že to každý má individuální tady. Já myslím, že máte třeba nějaký recept. Já jsem měl jeden recept, když jsem lítal z Dubaje, kamkoliv jsem přiletěl, tak jsem zůstával na tom dubajském čase. Čím jsem se okrádal o půl až tři čtvrtě dne podle toho, kde to bylo, to bylo v Austrálii. Dobře, takže jste si šel lehnout večer, no ale já neusnu, protože nemám večer, že jo. Já se dívám, kolik je v Praze a vidím, že odpoledne, no tak já. Zatáhnout závěsy, anebo je naopak roztáhnout, rozsvítit. To mi nešlo. Jako držet se toho času. Já jsem spal, když to na mě přišlo, takže já jsem teda blbě. A spal jste i za letu takhle hodně? No tak. Když to tak jako hezky houpalo, to se spí dobře, to jo, no. A kousek nad runway. No, ale málo kdo uvěří, ale skutečně jako dá se usnout i 100 metrů nad zemí, když je člověk jako v tom největším vypětí a přesto vlastně tak zmordovaný, že padá. No to mi ani neříkejte, jako že jdete na přistání a 300 metrů, 200, to. Je to opravdu někde asi na bázi těch mikrospánků a to teda fakt bolí, to je, jak když do vás píchají jehličky, protože člověk jako s tím bojuje, aby se udržel chillej, bystrej, že jo, ale to prostě fakt je to boj někde, no. No ale tak, že vy jste vždycky držíte toho času, kam jste přiletěli? Já jsem spal podle toho, jak to na mě přišlo. Já jsem vždycky blbě teda srovnával Ameriku, stačilo, že jsem doletěl na 24 hodin a vracel jsem se zpátky. Ono většinou dneska ty společnosti už jako nikde nerozmazlujou, že by tam člověk byl týden, takže my jsme dolítli 24 hodin 48. Možná občas takhle, když někde nějaká s prominutím díra v Africe, kde jako jste se ještě přetahoval o banán s opicí, tak tam si člověk pobyl týden, jako to jo, ale takový ty hezčí místa, to bylo šup šup. Asie tam šla, ale stejně jsem si vždycky říkal, jdu do hotelu, jde to na mě, spím. No bohužel pak jsem se probudil, volal jsem moji paní, tam měla hroznou radost, že si s ní chci ve tři ráno povídat, protože já jsem to jako probraný. No tak oni dřív dávali delší doby ty společnosti těm pilotům, že jo? Bejvávalo. Protože se taky lítalo míň. Dneska, když se podíváte, tak z každého většího města v Evropě lítá, tak jako americký města třeba, to máte každý den 8, 10, 15 spojů, čili jako vlastně ani ta společnost vás tam nemůže nechat dlouho. To já znám z Flight Radaru, hele, vždycky díval, co se tam děje na té obloze, to je co šílený, jo. A oni říkají, kolik milionů tam v průměru je, že jo. Ale ty společnosti samozřejmě zefektivňovaly to, že ty časy dávali kratší, ne? Oni samozřejmě ty posádky chtějí využívat co nejvíc, aby jich měli co nejméně, a tudíž ty časy zkracují opravdu na minimum a potom letíte do Ameriky a jste tam 20, 22 hodin a letíte zase zpátky, 14 hodin tam, 14 hodin zpátky a když tam přiletíte. Jste letěl 14 hodin do Ameriky? Z Dubaje, jo. Jste se nějak flákal nebo co? Já jsem si to užíval. 14 hodin? A to je dlouho. Jaký to bylo krásný třeba nad Grónskem v zimě. 14 hodin? 14 hodin z Dubaje to bylo. No ale vy jste letěl na druhý konec z Ameriky, teda jako. Do New Yorku to bylo 14. Do New Yorku z Dubaje 14? 14, no na West Coast to bylo až třeba 16 a půl hodin. Těch 16 to je strašná představa. To už bolí potom, to už z toho letadla chcete vystoupit a jít pryč. No ale představa, že tam se vyspím a trošku a poletím to znovu zpátky, bych se hodil marot možná. No to ani kolikrát člověk nemusí se házet, on to přijde samo. Jo, no. To se tak dostaví samo. No a co to je, když je vám třeba blbě? No tak zavoláte. Ne, v letadle jsem jim blbě, třeba po třech hodinách najednou mi je blbě.
Tak se tváříte, že se nic neděje. Jo. Pořád pak říká Standa, tak když už to se nejde utvářit, že se nic neděje, tak je to mayday. Někde přistanete, což společnost nemá radost, ale... A vystoupíte. A vystoupíte. Oni vás většinou už pak odvezou z toho letadla, když teda vyhlásíte to mayday. Ten druhý pilot si říká, kapitán to má za pár, tak už by mě mohli povýšit. Jak to schválně protahuje, že jo? No. Ale tak... Tohle jako není asi příjemná situace, ale stane se to. Stává teďka, se to. Jako čas od času. No tak, a vy máte ale rád horory, jsem koukal, vy to máte rád jako obor, jako žánr. Jako jo? Diváky mám rád. No, no to chápu. Tak to, vy? To, no tak já mám radši ty starý no. A myslím si, že když to někdo umí, tak Angličani, ale pak mám problém, když nám někdo jen tak cení zuby z ničeho nic, tak mě to neděsí. Jako. Zkuste Španěly, ty jsou dobrý. Jo. Ale já to tolik nepotřebuju, já mám dost hororových zážitků takhle z běžného života, takže že bych si řekl, dneska jsem nějaký málo vystrašený, něco bych se podráždil, ale vy jste studoval animaci nebo co? Původně jo, no. Původně jo, původně, jo? Původně jsem, nebo teda takhle, já se jí furt tak jako trochu okrajově věnuju, ale vlastně začal jsem s animací a přešel jsem takhle do hraní. No, ale vy to máte rád, že tyhle ty taky věci, že jsou výtvarný, ne? Já mám, no, tak to je vlastně super na tom hororu, že on je vlastně zejména výtvarný žánr. No, no. Má hodně specifickou atmosféru, specifický výtvarno. Když si vezmete třeba Tima Burtona, jehož jako hororový rodinný komedie jsou hodně inspirovaný těma starýma hororama americkýma, tak vlastně nabízí prostě velkou nějakou jako pestrost různých jako vizuálních nápadů a podnětů, což je vlastně něco, co si nesu z té animace, že mě no to je pravda, ale je pravda, že horor to má. A mě to zaujalo, já totiž nevěděl, že je vůbec taková kategorie, ale ono to souvisí asi s tím taky rozvojem, že jo, který dneska je, ne? Je to myslím 2 nebo 3 roky stará kategorie, takže to asi nasvědčuje, že s tím internetovým formátem se pořád nějak počítá. Počítá, no. Se bude rozvíjet. No a vy to budete rozvíjet něco dalšího? Stá se druhá série. Jo, Marty is dead, jo. To úplně ne. Co ty o tom víš? To jsi mi to řekl sám. No, tak je to takový nepřímý pokračování, řekněme. Nepřímý, no. No, ale tak je vidět, že to je jaksi oblast, která má svou perspektivu a svůj zájem, ne? Lidi na to teď koukají víc, když slyšeli, že jste dostali Emmy. Myslím, že se to trochu zvedly ty čísla, no. No. Ale pořád jako to diváctvo na tom českém internetu je hodně jiný než v české televizi třeba. Logicky. No, tak to na internetu je druhá věc, že Čechů je dost málo. Takže ty čísla jsou tady trošku skromnější samozřejmě, než kdybyste to dělali v Americe. Ale a to publikum je asi úplně jiný, no? Nebo vodost jiný. No? Vlastně nevím. Tak je rozhodně jiný divák, než, který jde na YouTube si pustit video a třeba jiný typ diváka, co se dostane až na MOL TV. Myslím, že obecně se tam hodně bojuje s nějakým cílem přitáhnout mladší publikum. A který je zvyklý být na tom YouTube, případně na jiných sociálních sítích. A z naší strany je to spíš jako obecná snaha vytvořit tady nějakému teenage publiku zajímavý i třeba žánrový obsah, který se tady vlastně vůbec pro tuhle cílovku nedělá. Takže oni musí jít vlastně na Netflix, tam si pustí Riverdale a je to jako v pohodě, ale na české věci se nekoukají, protože ani nemají na co. No to se čeká na vás, pánové, na tu novou generaci, co přinese žánrovou pestrost, nápaditost, obsahu a i pojetí. Makáme na tom. No a druhá věc je, že ono těch příležitostí, teď zase ta pandemie, jako pokud jde o sledování web seriálu, je v tomhle výhodná, ne? Že koukají trošku víc lidi. Myslím, že jo, pořád si ty lidi jako pouštějí víc ten Netflix, než to MOL TV. Nevím proč. Já vím proč, ale nebudu vám to říkat. Ono má jiný zázemí, no, trošku taky jiný peníze asi produkční, no ale na druhou stranu, a vy děláte jinak běžně i reklamu a i hrané věci? Jo, jako mě primárně živí reklama, tohle je takovej vedlejšák. A vy jste hráli v seriálu v české televizi, že jo? Ano, to se jmenovala Láska v čase korony, to když tahle krize začala. Láska v čase korony, vy hrajete furt takhle hodně ve spojení, vidíte, vy si stěžujete na to líbání a jste tady pro ně představitel. Láska to na párkrát vyšlo, no. Ale Láska v čase korony, to bylo něco, jak jste hráli... S těma krabicema na hlavě takové. S těma krabicema na... A proč byly krabice kvůli karanténě? No jasně, protože ono právě jako přišla tahle ta, jo, doba. No.
teda už si ty protagonisti toho vymysleli, že udělají takovýhle seriál, ale pak přišly právě ty zákony od té vlády a tam bylo jasně řečeno, že se lidi nesmí jakoby slušovat bez roušek. Ano. A to se vztahovalo i na ten, že jo, filmařský tým, tudíž my bychom tam jako herci museli být v rouškách, jak to vyřešili i v těch různých dalších komerčních seriálech, jako V ulici a takovýhle, ale to oni nechtěli, chtěli to udělat jako nějak jinak. A tak vymysleli tyhle ty krabice, oni tomu říkají akvárka. Jakože vám dali průhledné krabice na hlavu? A dali nám průhledné krabice na hlavu a přesto jsme vlastně už podle těch zákonů nových mohli pracovat. Bych mohl hrát tak asi 5 minut. Jste si dejchal do té bedny jako? No jasně, tam se jako hlavně, jako, jednak se to člověk zadejchá, zaprská, že já jsem tam ještě nějaký křupky. A pak hlavně, když jako na vás... Jste si tam hodil křupky ještě. To bylo v rámci scénáře. Jo, takhle, já jsem si říkal, že jste dostal hlad v tom akvárku. Jako. To... Pozor. No. A pak ale jednak, když na vás někdo mluví, tak vám se to v tom točí jak v sudu, že jo? Prostě, kdybyste měl fakt hlavu v sudu, tak to je úplně stejný pocit. No vlastně tam máte pocit, jako kdybyste onemocněl intenzivně koronavirem v podstatě. Přesně tak. A pak jako sundat si to zase a někoho poslouchat. Ježiš, to si zničíš ty vlasy, tu masku, jo, to jako nesmíš. To jste měl smůlu teda. No, nejenom já, že jo, vlastně všichni ty moji kolegové herecký. Takhle hráli.